Tak těžký zápas. Jsme rádi, že ho máme za sebou, že si vezeme 3 body, ale viděli jste, vůbec se to nerodilo jednoduše. Z mého pohledu první půlka jednoznačně lepší, dobrý vstup do utkání, Jirka Funda tam měl 2 šance na začátku. Pak tam soupeř střelil po centru hlavou tyč, tam jsme měli štěstí my, ale pak jsme měli takovou pasáž 25 minut, kdy jsme byli jednoznačně lepší. A tam jsme měli přidat druhý gól, nedali jsme. V závěru zase domácí trošku ožili. No. Druhou půli se dalo čekat, že tam šoupnou domácí druhého vysokého útočníka. Hráli víc nátlakově, první půli byly takový zakřiklý, ale i díky té naší aktivní hře. No a druhou půli dlouhý balony, spousta standardek, 2x dřevno nás zachránilo, 3x fantastický křížek to vychytal. Takže jsme se dostali pod tlak druhou půli, no ale fotbal je o golech, my jsme ty goly dali domácí, ne, takže jako hrozně si to cením, protože jo, viděli jsme, že to tady bude těžký a to se ukázalo, domácí mají výborný mančaf, mějí si, že mají tolik, že mají tak málo golů, nebo že jsou tam, kde jsou, ale nepříjemný mužstvo, agresivní, nátlakový a hlavně nebezpečný při standardních situacích.